Ahoj, já se jmenuji Táňa a jsem autorka podcastu Hranice násilí. A moje jméno je Johana Nejedlová a jsem ředitelka Koncentu. Podcast je založený na vyprávění mladých žen, které s náma sdílí zkušenost se sexuálním násilím. A je doplněný vyprávěním expertek, psycholožek, socioložek a právniček. My když jsme hledali lidi, kteří by byli ochotní s takovou zkušeností vystoupit na veřejnost a hledali jsme je přes sociální sítě Koncentu, tak jsme se ptali na různé životní situace. Ale drtivá většina ohlasů, které se k nám dostala, byla od mladých žen, které sexuální násilí zažily ve vztahu. A často v tom prvním. Tohle nám dokládají i dostupná data. 90% znásilnění spáchá někdo, koho žena zná. V polovině případů je to partner. Vidíme tedy, že pachatelem není nejčastěji někdo, kdo by v noci na ulici přepadl domů jdoucí ženu. A právě o tom je podcast Hranice násilí. Poslouchat ho můžete od 6. září na Radio Wave.